Tak, zdravím všechny u dalšího tu videa a tu mám bohužel to světlo, mi tady ta kamera docela vadí, protože vám chci ukázat multibot na Raspberry Pi, že si tady dám edit modu a můžu si teda dám add do OS, jo, a můžu si vybrat, který software chci, tady application ještě nějaká, si můžu stáhnout, order software, prostě tady více softwarů, samozřejmě to musím resetnout. Tady můžu nastavit, že Android jsem zrušil. Exit, tím se to resetne. Že takhle to, ten multibot funguje. To mám teda tu Fedoru klient, tak si tam to a už mi to boty, už to mám 128 nastavené, to si ještě ukážem příště, jak se ta paměť dělá v tom, jak jsem byl, v tom režimu to jde nastavit, každý software, kolik mám používat, jakou mám používat grafickou paměť, takže takhle už mi načítá další operační systém a příště bude i určitě video, jak botit z flash disku a z dalších zařízení. No tím, takže by tam mohlo jít možná spustit i nějaký Windows, takže to je zatím pro zatím vše a doufám, že vám to zase k něčemu pomohlo, bylo, pokud máte doma Raspberry Pi, nebo si to plánujete se ho pořídit.